musím říct, že tady došlo k mému zajímavému setkání, protože jsem se tady potkal s Aničkou Polívkovou, kterou já jsem měl ve svém pořadu ve Všechno party a od té doby jsme se neviděli. A já mám vlastně vůči ní celou tu dobu takový pocit provinění, protože já jsem se tam v tom pořadu tak jako divně nebo maleně dotknul jejího skvělého nosánku, který ho zdědila po tatínkovi, po Bolkovi. A hodně diváků mě napsalo maily a dopisy, že jsem hovado, že prostě se takhle s ženskou nemluví, upozorňovat na takovýhle její věci. A zase Anička mě naopak tady říkala, že jí mrzelo dlouho, že vtipně mě na to neuměla zareagovat. Tak jsem rád, že jsme se potkali, že jsme si to vysvětlili, já jsem se jí vlastně dodatečně omluvil a jestli diváci, kteří mi napsali, že jsem hovado, mě teďka slyšej, tak vězte, že jsem se Aničce omluvil a je to v pořádku.